Pane Trpišovský, dnešní porážka od Sparty znamená, že končíte sezónu ve vzájemných zápasech s bilancí 1-3. Jak moc to bolí? Tak to, co bylo v sezóně, to bych moc nehodnotil. Spíše mrzí ten dnešní zápas, kdy bylo vyprodáno, bylo to derby a ten výkon od nás nebyl vůbec dobrý. Vlastně jak v obraní, tak v útoční fázi je po stránce nějaký soubojový a to, že jsme prohráli 3 zápasy ze 4 o ničem vypovídá, to je první věc. Vypovídá to i o kvalitě soupeře a dneska bych řekl, že my jsme vlastně celý zápas stáli za krčí konec. Mohlo se projevit to zklamání ze středečního zápasu s Baníkem, kde jste ztratili šance na titul? Za mě vůbec, aj o tom jsme se bavili s hráčema, že prostě to je jedna věc, to je pryč, ale je to derby, je plný stadion, že prostě přijdou lidi. Ty přišli, ale nepřišel náš adekvátní kon. Vy jste inkasovali z rohu první gól, jenže mu předcházelo možná laciné zaběhnutí za Petrem Ševčíkem o Tomáše Víznera. Budete spíš vyčítat Ševčíkovi tu chybu, než je samotné bránění rohu? Tak hlavně tu první situaci, z čeho to vzniklo, protože už tam byla šance soupeře, byla to situace jednoduchá na vyřešení. Ten hráč tam byl volný celou dobu a byla to věc, kterou jsme chtěli soupeře trestat, my nakonec potrestalo nás. Mandy a hráči to ještě zachránili a pak ta standardka, bych řekl, i viděl jenom v reálu a byla výborně koplá, dobře protečovaná, dobře, tam už se tomu moc nedalo zabránit, jedině uhrát ten první balon na tý první tyči. Ve druhém poločase jste si nevytvořili moc šancí stejně jako Sparta, co bylo špatně? Tak znova říkám, nedostatečný vlastně výkon, hlavně v té ofenzivě, kdy jsme byli strašně málo nebezpeční, kdy nedokázali jsme přejít vlastně hráče vlastně v tom křídelním prostoru a pokud jsme se do nějaké šance dostali do není možnosti, tak místo ohrožení brány jsme skončili v rohu, což nás teď provází prostě další dobu, takže takový trošku tak na bránu údernost situace, ve které v tom pokutném území, aby jsme se víc rvali, tak jako třeba filoustí situaci, kdy do toho šel naplno a střece lama, tak takováhle rvavost nám chybí nám prostě góly z druhé vlny od těch záložníků. Kontrakt končí Traorému nebo Kudelovi, budete stát o jejich prodloužení? Tak stát o to budeme, jeden hráč by to prodloužil, měl prodloužit dneska během dnešního dne, u druhého to bude otázka jednání, takže my trenéři o ty hráče máme zájem a otázka, jestli se s vedením domluví.